Otřes mozku mám, rozbitou hlavu, zlomenou ruku, zápěstí, pohmožděniny po celém těle. Nemůžu vstát, nemůžu prostě se postavit. Tak to dopadl muž, který se včera večer vracel se svým kamarádem z oslavy svých narozenin. Na parkovišti před domem je podle svých slov bezdůvodně napadli 3 Romové s nožem. Pak se k ním prý přidali ještě další 2 s železnou tyčí. Při odchodu domů přes parkoviště tam byly Romové, kteří nás prostě napadli a zbyli nás tím způsobem, že jsme skončili do nemocnice. Tady opraštěl styčí přes hlavu, když ležel na zemi, tak ho kopali do hlavy, kopali prostě do něj. Podle lékařů se napadený muž, který skončil v nemocnici, bude léčit minimálně 2 měsíce. Druhý napadený je v domácím léčení, po ráně do hlavy si ale prý nic nepamatuje. Ležel na zemi bezvládnej, dostal do zad a ještě mu šlápli na hlavu. Přijali jsme oznámení o napadení a provádíme šetření. Útočníci jsou podle svědků místní. Tamní Romové ale tvrdí, že nikdo z nich to nebyl. Ani v domě, kam se měli útočníci po incidentu schovat, nikdo nic neviděl ani neslyšel. Já vůbec nevím, já jsem se taky dosvěděla až dneska ráno. Policie také stále pátrá po 2 údajných útočnících, který před časem v Novém Boru napadli mačetami zákazníky baru. Tento útok vyvolal na severu Čech lavinu protiromských demonstrací. Jitka Fárová, Televize Nova Ústecko.